Nazdar ogaři a dcerky. Dneska bych vám chtěl ukázat tady tento zvonek určený pro silniční řídítka. Za mě je to nepostradatelný doplněk pro všechny, kdo jezdí po cyklostezkách a smíšených stezkách, protože všichni to známe, děti na odrážedlech, psi na vodítkách. Takže za mě toto doporučuji všem, kdo jezdí v městském provozu na kolo. Montáž toho zvonku je úplně jednoduchá, zvládne to každý v domácích podmínkách. Vytáhnu špunt standardní, pokud nejde vytáhnout, tak si pomůžu plochým šroubovákem, jemně zatáhnu. Potom použiju trojku imbusák, buď vlastní nebo v balení, je takový malinký klíček, takže tím to můžete udělat, není potřeba k tomu nic speciálního. Tady tím klíčem, šroubkem roztahuju tady ten kužel, takže se to krásně upevní v tom řídítku. Kužel si nachystám nakonec, zasunu do řídítek a potom jemně utáhnu, tak aby mi to řídítka věřilo.